Ahoj, koukám, že už je nejvyšší čas. Že nevíte na co? No přece na nový díl Expressu. Tak pojďme tedy na to. Pražští radní schválili zakázku na vypracování nového návrhu designu autobusových a tramvajových zastávek. Měli by nabídnout daleko více informací, než je tomu nyní. Jako první by se modernizace měla dočkat zastávka Palackého náměstí, a to letos na podzim. 29. června dojde na Smíchovském nádraží ke změnám zastávek jednotlivých linek v důsledku integrace Příbramska. Linky jedoucí do Příbramy a do Bříše, tedy 392, 393 a 395, se přesunou jižně k dnešním nástupištím linek 125 a 190. Tyto linky se přesunou do obratiště, konkrétně na dnešní zastávku linky 105, která tam s nimi zůstane. 244 a 172 se přesunou o kus dopředu k linkám 196, 197 a 118, které také zůstanou na svých místech. Pražští zastupitelé schválili plán udržitelné mobility. Tento dokument představuje 242 konkrétních opatření, která v dlouhodobém horizontu řeší snadnější spojení metropolitní oblasti s hlavním městem, celkové sklidnění dopravy, rozvoj elektromobility a v neposlední řadě zvýšení bezpečnosti v dopravě. Pamatujete si, jak dopadl pražský dopravní podnik se soutěží na 21-metrové autobusy na letiště? První pokus musel zrušit, protože se vůbec nikdo nepřihlásil. V Ostravě jsou naštěstí napřed. Jejich soutěž na dvoupodlažní autobusy s ekologickým pohonem, které budou jezdit do tamnější zoo, musel dopravní podnik Ostrava zrušit kvůli nezájmu výrobců hned dvakrát. Minulý týden ovšem oznámil, že o třetí pokus už mají dva dopravci zájem, a tak se na nové dvoupatráky můžeme těšit už příští rok. Zastupitelé hlavního města Prahy po velice dlouhé rozpravě schválili financování výstavby metra D. Radní pro dopravu prozradil, že 19. 6. bude zahájena ražba geologického průzkumu. O víkendech, od poloviny června do poloviny září, budou všechny spoje linky 119 mezi 9. a 20. hodinou ve směru letiště zdvojené a v opačném směru bude interval zkrácen na polovinu. Ropit plánuje novou městskou linku S61. Povede v trase Smíchov, Vršovice, Zahradní město, Malešice, Běchovice. Momentálně čekáme na stavbu a rekonstrukci stanic a poté na výběrové řízení na dopravce. Vše by mělo být hotové do roku 2022. Od 4. června probíhá uzavírka ulice Vídeňská mezi ulicí k Zeleným domkům a kruhovým objezdem u obchodního centra Kunratice. Ačkoliv nejsou změny v linkovém vedení zásadní, tak bude z důvodu kolon zásadní zdržení. Proto se tomuto místu vyhýbejte a určitě do něj nejezděte autem. Krátce po modernizaci seřaďovacího nádraží v Libni se musí nákladní vlaky opět přemístit do Kralup nad Vltavou, odkud byly právě sem přesunuty. Důvodem je prý nedostatek volných odstavných ploch pro osobní vlaky. Od konce června dojde ke zrušení noční linky číslo 903 a linka 908 bude odkloněna a prodloužena do Klánovic. Ve stejném období by měla být výrazně upravena trasa linky H1. Do Prahy přijede celkem 7 dalších tramvají typu KT8D5 z maďarského Miškovce. V ústředních dílnách pak proběhne rekonstrukce na podtyp RN2P a poté budou brázdit pražské koleje. České dráhy včera nechaly odvést zbylé odstavené žabotlamy. Už je tedy nebudete potkávat ani na odstavném nádraží. Vozy čeká se šrotování v Kladně. Od tohoto týdne se v Benešově rekonstruuje autobusové nádraží. Přípravy probíhají od roku 2014 a zahrnují i prodloužení podchodu z nádraží Českých drah. Hotovo by mělo být za rok. Ještě téměř týden bude omezen provoz tramvají mezi Dvorci a nádražím Braník a o víkendech až na sídliště Modřany. Stále trvá i tramvajová výluka ve Vinohradské ulici a vlaková ve Vršovicích. A kvůli vyřazení řeky Berunky z vodních cest nevyjede letos přívoz P4. Koukám, že nic nevidím, a to znamená, že se nachylil konec tohoto dílu. Děkujeme, že nás sledujete a sledujte nás i na Instagramu a Twitteru. Za 14 dní se na vás budeme těšit s dalším Expressem. Ahoj!